Krásně křehký maso a taková zdravější verze na medovo-česnekový popcorn chicken. Jako první si nakráje kuřecí maso, který potom dej do misky, přidej k tomu vajíčko, koření, takže sůl, pepř, česnek a mletou papriku, česnek teda volitelně, potom přidáš 2 lžíce škrobu a celý to pořádně promícháš. Jdem na tu omáčku, 2 lžíce tmavý sojovky, 2 lžíce klasický sojovky, volitelně trošku ústřicový omáčky, potom 3 stroužky česneku, trošku vody a 2 lžíce medu. Celý to už potom zasejp jenom 1,5 lžící škrobu a celý to pořádně promíchej. Na rozpálenou pánev dej to maso, ale pozor, když ho dáš takhle v celku, bude se ti trochu hůř rozdělovat. Opeč to hezky z obou stran a pak to maso rozděl na jednotlivý kousky. Přidej tu omáčku, můžeš přijít i trochu vody, no ale to hezky zhoustne. Neříkej, že by si z tohohle nedal. Pak už si to jde jenom s rejží a tohle byl fakt absolutní strop.